Dnešní video bude story time. Jak jste si už určitě všimli, dneska nejsem ve svým normálním prostředí, a to proto, že jsem zrovna v Česku, takže jsem ve svým starým pokojíčku, ale zítra už zase jedem. Zítra už zase jedu zpátky do Irska, takže příště se uvidíme ve videu zase normálně v prostředí, který znáte. Dnešní video bude speciální story time, a to proto, že to nebude můj osobní příběh, ale příběh někoho jiného z mýho okolí nebo o kom vím, že se to stalo, jestli to dává smysl. Je to prostě extrémní příběh, který si myslím, že stojí za to zmínit. Hlavně proto, že je léto a léto se spojuje s tím, že se jezdí na dovolený a na dovolených prostě si lidi tak nějak vždycky třeba ty, co jsou single, hledají nějaký lásky letní. Stejně tak... Stejně tak žijeme v době internetu a sociálních sítích, kde si kdo chce, kdy chce, může vytvořit svoji identitu, která se může lišit úplně od reality. Scam je slovíčko, který vlastně označuje podvod. Scam vám může přijít v různých podobách, ať už to je e-mailem nebo telefonem o tom, že jste vyhráli určitou sumu peněz, nebo že jste vyhráli v nějaký soutěži, abyste jim poslali svoje detaily. Stejně tak, že vás někdo kontaktuje, že vám chce poslat svoji charitativní práci, třeba 1 000 000 korun na váš účet, takže abyste jim poslali údaje a potom ty peníze zase převedli někam jinam. Nebo třeba o tom, že vám přijde falešný e-mail z banky, který vlastně z banky vůbec není. No a potom tady je milostný scam, kde prostě se většinou muži i ženy můžou vydávat za někoho úplně jinýho, třeba za nějakýho pohlednýho chlapa. Následně si ten chlap omotá nějakou holku kolem prstu a když už je ta holka zamilovaná, tak muž většinou, nebo i žena, dejme tomu, odcestuje třeba do zahraničí, kde se jim záhadným způsobem třeba ztratí peněženka z doklady a oni po vás vyžadují nějakou peněžní pomoc, třeba byste jim zaplatili hotel nebo poslali peníze, aby si mohli údajně zaplatit hotel, nebo v horším případě vás do toho zahraničí vylákají s tím, že tam za ním pojedete a následně tam třeba po vás budou vyžadovat, nedej bože, třeba sex nebo vlastně nějakou práci za 0,0 prd. A ještě k tomu to nebude třeba vůbec ten člověk, který byl na obrázku, ale úplně někdo jiný. Ale ta příhoda se nestala mně samotný, ale stalo se to jedné osobě, kterou opravdu nebudu jmenovat. A vím o tom tak, že mě ta osoba kontaktovala s tím, abych jí řekla, jaký to je mít vztah s cizincem. No a jak už to tak bývá, já si prostě s váma normálně třeba na Instagramu píšu, když mi napíšete, nedělá mi to problém a ráda vám radím, ráda vám pomáhám. Ta slečna mi prostě popisovala, jak se zamilovala do Angličana, který byl původem Ir a jaký to vlastně je a bla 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 bla. Já jsem teda slečnu odkázala na moje video, který jsem točila přímo o tom, jaký to je mít vztah s cizincem, ale slečna mi psala dál, psala mi, že ten cizinec teda je Angličan z Irska, že bydlí v Anglii a že za ním jednou poletí, což už jsem jí jako varovala, ať si dává pozor, protože samozřejmě nechci nikomu, aby se něco špatného stalo. Hlavně mi bylo zvláštní to, že ta slečna třeba vůbec neuměla anglicky a sama mi to jasně říkala, že se spolu s tím dotyčným baví vlastně jenom přes překladač, což už jako mně přišlo zvláštní, protože jo, dobře, v Anglii se s váma lidi bavit budou, ale že by třeba bych věděla o nějakým Angličanovi, který by jen tak na seznamce napsal nějaký slečně na druhé straně prostě světa nebo v Evropě jen tak, která vlastně bude mít tu angličtinu úplně nulovou a bude si muset překládat překladačem, to se mi zdalo hodně nepravděpodobný. Takže už jsem jako prostě zbystřila a byla jsem taková skeptická a trošku jsem i jako radila, ať opravdu je slečna na pozoru. Tím pádem, že vlastně ta slečna neuměla anglicky, byla úplně geniální kořist právě pro toho podvodníka, protože
Jemu bylo úplně jasný, že takováhle osoba se bude bránit nějakým videohovorům a vůbec telefonátům, takže komunikace fungovala jenom přes zprávy a fotky. Když jsem osobu varovala před tím, že fotky a zprávy a videa není úplně všechno, tak mi třeba ta slečna vůbec nechtěla věřit. Což na jednu stranu chápu, protože jsem taky několikrát byla sama bezhlavě zamilovaná a byla jsem slepá takováhle nebo k takovým věcem a chtěla jsem věřit vlastně jenom té své pravdě. No ale prostě v dnešní době, kdy je strašně jednoduchý vytvořit falešnou identitu, všichni na sebe všechno sdílíme na sociálních sítích, aniž by nám to přišlo, není opravdu problém ukrást někomu fotky úplně jako soukromí. Dneska na sebe řekneme na těch sociálních sítích fakt úplně všechno, takže tohle nebyl problém právě pro toho podvodníka si něco vytvořit. No a právě ta daná osoba věřila tomu, že fotky a to musí být prostě opravdový člověk. No a jelikož ta daná slečna byla celkem výřečná, tak mě i posílala zprávy, které jí daná osoba posílala. To samozřejmě taky zveřejňovat nebudu, už bych to asi ani nenašla, ale šlo vlastně o to, že na to, že se ty dva znali fakt krátkou dobu a na to, že slečna neuměla vůbec anglicky a ten druhej údajně jo, tak ty zprávy vlastně končily úplně pořád s tím, že miluju tě, chybíš mi, blablabla. To prostě si jen tak nepíšete s někým, že jo, když ho neznáte. Mně bylo prostě jasný, že tohle úplně nemá asi žádný Angličan, ani Ir, ani kdo jiný zapotřebí prostě takhle bejt přehnaný, ale je to naopak chování právě takových lidí z méně vyspělých zemí, jako je třeba Afrika a teď nechci jako urazit nebo být žádný rasista, to ne. Máme ty standardy toho chování v Evropě úplně nastavený jinak, tak hnedka na první pohled, prostě pokud jste trošku bystřejší, poznáte, že to nejsou standardní, jako, že to není standardní jako přístup nějakého Evropana. Já jsem to prostě pořád tý slečně říkala, že se mi to nezdá a že si myslím, že to bude podvodník. Dokonce jsem se svěřila i Matějovi, který mi hnedka řekl, že to je prostě úplně jasný, že to je podvodník, který po slečně bude chtít peníze poté, co za chvíli odcestuje na nějakou pracovní cestu. No a co se stalo. Slečna psala, že její miláček právě jede někde do Afriky, už teďka nepamatuju, právě na pracovní cestu a posílala mi i video, jakože z letadla. Po mně chtěla, abych jí překladala, co ten dotyčný v tom videu říká, no tak ten říkal, že to sedadlo se dá dokonce i jako polohovat, že je v business třídě a takovýhle věci. No a co se nestalo? Prostě po pár dnech v zahraničí dotyčnej se ptal slečny, aby mu poslala peníze. Huh? Takže došlo na moje slova a slečna byla zklamaná, ale stejně pořád nevěřila, že to není podvodník, protože posílal videa, fotky, všechno, ale nedokázala pochopit, že tohle to fakt není těžký a není to problém prostě někde ukradnout. Slečna mi taky poslala instagramovou přezdívku právě toho dotyčního chlapa, takže jsem se na to podívala. Nebylo úplně snadný ho najít, což už bylo jako jeden takovej jako zvláštní faktor. Stejně tak tam měl ten člověk asi jenom 6 fotek, ale šíleně moc odběratelů, což jako většinou nebejvá, není to přirozený a odběratelé se dají v dnešní době lehce koupit. A na Facebooku ten člověk z toho Instagramu měl stejný jméno a zase tam měl ty stejné fotky. Vy, když si na Facebooku změníte jméno, tak ono se vám sice změní na té hlavní zdi, ale nezmění se vám vlastně v tom odkazu, v té liště. Takže sice ten člověk se jmenoval nějakým evropským jménem, ale když jste si klikli právě na ten odkaz, tak tam bylo jméno právě nějakýho prostě Afričana. Nevím, co to bylo, ale bylo to prostě takový jméno. No a bylo mi to samozřejmě hnedka jasný, že to je nějaký úplný podvodník, že se mi to všechno potvrdilo a že to není prostě pravý jméno. Takže jsem to zase psala té slečně, zase mi to nevěřila. Potom, když jsem si vyhledala to jméno, který se mi to našlo právě v tom odkaze, tak mi to našlo další jakoby facebookový profil, který už byl s fotkama
jako toho, nebyl to normální Evropan, byl prostě tmavý pleti, jsem scrollovala po té zdi, prostě dolů, dobrý, tak tam byly normální fotky jako toho ukradeného člověka, ale třeba 2 roky naspátky, naspátek tam byly fotky právě lidí tmavší pleti a prostě arabský písma a různý články. Teďka nechci, aby to znělo jako, že jsem proti uprchlíkům nebo proti jako islámu ani z takového vůbec ne. Tohle tady vůbec jako neříkám, ale říkám, že to prostě nebyl Evropan a že to šlo jednoduše jako vidět, když jste si prostě jeli po té zdi dolů. Naštěstí, díky bohu, slečna na poslední chvíli jako prozřela a zjistila teda, nebo si uvědomila, že to je teda podvod. Upřímně lituju toho člověka, který mu tu identitu ukradli, toho bohužel už asi nikdy nenajdu, ale byla by sranda, kdyby ho slečna třeba potkala a ověsila by se mu kolem krku a ten člověk by vůbec nevěděl, o co jde. Jelikož to daný osobě nedocvaklo, že se jedná o nějaký takovýhle podvod, tak z toho plyne jedna věc. A to ta, že tyhle věci se dějou a naskočí na ně nespočetně množství lidí. A nemusí to být podvodník zdaleka, může to být podvodník klidně od nás z Česka a může si prostě z vás dělat třeba jenom srandu. Vytvořit si falešnou identitu je opravdu strašně jednoduchý a je potřeba dávat si v dnešní době pozor. A hlavně neposílat nikomu svoje osobní údaje. Pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste, aby se o něm dozvědělo co nejvíc lidí, tak vás poprosím o to, abyste ho sdíleli, protože si myslím, že tenhle příběh a tohle informace je potřeba, aby se šířila dál, protože z mý zkušenosti já jsem byla taková skeptická, říkala jsem si, že na tohle nikdo naletět nemůže, ale ověřila jsem si sama, že naletět na to může a proto si myslím, že je potřeba lidi o tomhle vzdělávat. Takže si dávejte pozor, nic o sobě jako nezdílejte důležitýho a dávejte si bacha, s kým se bavíte. A už vůbec, kam třeba za někým jedete. Do dnešního shoutoutu jdou tyhle dva Instagramy. Pokud byste chtěli být součástí příštího videa jako tyhle dva, tak určitě nezapomeňte dolů do komentářů komentovat své instagramové přezdívky. Já určitě někoho z vás vyberu a uvidíte se třeba v příštím videu. To je pro dnešní video úplně všechno. Dávejte lajky, sdílejte, odebírejte můj kanál a mějte se moc hezky. Thank you.